Dobrý den, dnes zjistíte, kdo bude vládnout v Polsku, jak vypadají polské reklamy a proč nevěřit médiím. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 16.10. a seznam zprávy nám ukazují, jak tě může podělat jedno špatné písmenko. A tvoje zpráva o zavraždění jedné staré ženy může najednou vyznít jako story s happy endem, kdy si skupina starých židů dvakrát za život poradí s útokem antisemitů. No, a my radši jdeme na krátký přehled zpráv. K Izraeli míří druhá americká letadlová loď. Ano, američané posílali letadlové lodě jako podporu Izraeli. Evropská unie. Posílá víc peněz jako podporu Hamásu. Samozřejmě je myšleno jako humanitární pomoc, stejně jako ty vodovodní trubky, ze kterých se islamisté postavili ty pěkné rakety. Tak ještě poslat pár miliard nebohým občanům do Ruska. Na propalestinské demonstraci se sešly desítky lidí mezi odpůrci akce Černochova. Ministrině obrany přišla nesouhlasit, souhlasit, zabalená v izraelské vlajce a demonstratům hbitě vysvětlila, že pokud se nerozejdou, nechá jim vybombardovat liště. V Polsku je vysoká volební účast. A jakou k tomu lupli hezkou jeptišku na ilustrační fotku, jakože katolická země. To by mohla být hezká tradice, reprezentativní volební ilustrační fotky. V Česku nějakého ožralého houbaře v exekuci, v Japonsku hentai samuraje, co nikdy neměl sex a v Palestině bojovníka Hamásu, co v hazování lístku dekapituje novorozence. Tohle už moc bylo, co? Zatímco Česká sněmovna a Senát zůstanou ještě celkem dlouhou dobu ve stejném složení, všude kolem nás se volí o 106. Před chvílí Slovensko a včera ještě Polsko. A já vím, že v Česku jsou lidi, kteří Poláky úplně nemusí, protože jsou to prý zloději, překupníci a vydláci a tak dále. Prostě všechny ty věci, co mi táta vždycky říkal o narozeninách. Ale Polsko je pro Česko fakt důležitý partner, takže se na ně dneska mrknem. V první řadě. O ty volby do tamního parlamentu se Poláci vážně zajímali. Bylo to tam tak vyhrocené, že, jak jsme už zmínili, volební účast byla 73%, což je nejvíc od pádu komunismu. Dostat tolik Poláků k urnám jindy v podstatě není možné. Víc lidí v Polsku přišlo už jenom tehdy, když se v referendu řešilo právo na pyrohy. A důvod je jasný. Polsko už je totiž celkem dlouho rozdělené na dva tábory. Na lídři, dva nesměřitelní soupeři. Už 18 let je Polsko skloňuje jako dva hlavní hráče na svém politickém poli. Jejich souboj ovládl i tuto kampaň, ovšem na dálku. A jak to tak bývá, když je něco rozdělené, i Polsko je rozdělené víceméně na půl. Na jedné straně předseda opoziční občanské platformy Donald Tusk, alias ne ten Donald. A na straně druhé současný premiér Jaroslav Kačinsky za stranu Právo a spravedlnost. Ten je u vlády už 8 let a lidi mu toho začali čím dál víc vyčítat. Justiční reformu, kdy jeho strana čím dál víc ovládá polské soudy. Výrazné potlačování práva na potrat. A taky fakt, že vypadá jako člověk, co vám zrovna pokadil rohošku. Tenhle skřítek už tam nějakou dobu utahuje šrouby a to se projevilo i v kampani. Právo a spravedlnost má dost výrazný vliv na média, což my tady naštěstí nemáme. A tenhle vliv se možná projevil i na tom, kolik prostoru dostali politici z různých stran. Je to vidět třeba na celkem vyrovnaném využití vysílacího času, kdy byli politici práva spravedlnosti před obrazovkou 256 hodin a třeba občanská platforma příjemných 10 minut. 10 minut. Víc prostoru má tady v Česku asi i Arginmax. A to volební kampaň byla jakože celkově dost drsná. Nadávali si do zlodějů, do Němců a padlo i pár facek. Co se mi ale na té kampani líbilo asi nejvíc, byly ty fantastické spoty. V tomto klipu hraje kočka vedlejší roli. Hlavní má šéf vládní strany právo a spravedlnost. Jaroslav Kačinský, který dlouhodobě označuje svého rivala Donalda Tuska za sluhu Berlína, zvedá telefon německému velvyslanci. Prosím přeprošit, pana kancléře, ale to Poláci v referendum w v té zprávě Něma už Tuska i zwyczaje się skończyły. Hele, já vím, že Eliška a Damian dostali za úroveň herectví pořádnou čočku, ale to, co tady převedl Kačinsky, je ještě tak asi o 10 levelů výš. Prostě volební reklama s Černou kočkou, útokem na Německo a mluvením do očividně vypnutého telefonu. <laughs> Hele, za mě už Polsko v absurdnosti reklam dotahuje Japonsko. I když... Asi bych se neměl divit tomu, že tihle lidi v Čele s jsou trochu zvláštní. Ostatně je to ten stejný týpek, který si řekl, že internet je dobrý akorát na porno. Ona ta kampaň byla celkově dost drsná, ale i když se ti politici pokoušeli přitvrdit, tak to pořád bylo tak nějak polsky absurdní. Pravdivý vrok našeho narodu. Vrok našeho narodu. I třeba to jasno v koncu povědět. Ten člověk nemůže řídit Polsko. Víte, co se mi na tom videu líbí nejvíc? Že zatímco Kačinsky tam jede svoji pomalu stalinistickou retoriku o tom, že je někdo nepřítel národa, tak má přitom za sebou obrovský skákací hrad ve tvaru mimo ně. A já vím, že na jednu stranu to působí asi trochu bizarně, ale zase to kydání hnoje to alespoň trošku zjemní. Mně by se to vlastně líbilo i v Česku. Kdyby si třeba Okamura stoupnul na mítingu SPD, začal tam vyřvávat, že Ukrajinci jsou hrozba a za ním by byl třeba plagát se Šrekem. Prostě takový xenofobní mini s lidskou tváří. Za mě to má potenciál. A když už jsme nakousli ten rasismus a Okamuru naťukli, tak pojďme v tom srovnání ještě chvilku zůstat. Protože jedna z nejvýraznějších stran, byla v těchto volbách v Polsku krajně pravicová konfederace. A oproti těmhle frajerům je SPD v podstatě spolek přátel Evropské unie. Konfederace má vyostřenou protiukrajinskou rétoriku. Je označována za krajně pravicovou a její šéf Slavomir Mencen zase za krále polského TikToku. Polské podatky povinny na polské potřeby. Nepovinniš mu utřímovat sonšedního narodu. To ještě nevypadalo tak špatně, ne? Jasně, TikTok je kravina, ale dneska už je tam taky každý druhý. Ale co kdybychom se koukli na nějaká další vyjádření? Třeba o tom, co by poslanec téhle parté dělal s migranty. Může postřílet ženy a děti na do koncentračních táborů. Dobrý, ne? Dobrý moto. Tohle může říct jenom absolutní Magor nebo Adolf Hitler, kdyby se dostal do soutěže Co na to Češi. A to ještě není všechno. I nedávné slogany šéfa téhle strany jsou taky docela hardcore. Ještě v roce 2019 shrnul předseda Mencen pět cílů strany takto. Nechceme židy, homosexuály, potraty, daně a Evropskou unii. A já vím, že to zní, jako by mu šéf a kampaně dělal Goebbels, ale víte, co mě na tom zaráží asi nejvíc? Že tohle řekl Polák. A v tomhle pořadí. Jakože EU nic moc, daně nám vadí, ale ty kráso, židi, ty fakt nedávám. Takže asi už jste poznali, že konfederace ze všeho nejvíc připomíná recyklaci. Protože je to taky pořádná sbírka odpadů. A proto je absolutně super, že ve volbách, podle odhadů, které teď, když natáčíme, máme k dispozici, tihle šašci propadly. A zatím to pro ně vypadá na lehce přes 10 poslanců s celkem 460. Tak to vidíte. Nakonec mají možná Poláci víc rozumu než my. Teda asi. Protože my jsme vycházeli z takzvaných exit pollů, čili extrémně přesné a spolehlivé metody, kdy se agentury při odchodu od voleb lidí ptají: Hele, tak co, jako komu z toho děl, co? A protože exit poly se dělají asi jenom proto, aby měla média co nejdřív titulky, tak ne vždycky se úplně trefí, jako třeba teď na Slovensku. Ale dobře, jak to teda podle odhadů dopadlo? Poslední čísla. No prý tak, že Kačinsky sice vyhrál, ale ne o dost, takže vládu asi bude skládat Tusk. Ale možná to nakonec tak není. Možná to už třeba víte víc než my. Třeba Konfederace udělala nečekaný vzestup a už tam podepsali obranou smlouvu s Japonskem a Itálií. A to by přece byla daleko větší zábava, ne? <hým> a je tady komentárium, ale nejdříve lákačka na naši subrubriku, kde se podíváme do zábavného světa nadvyživených. Ano. Ale pojďme na vaše komentáře. Kremen Stanislav Udo, už jsi vlastníkem zbrojního průkazu, nedávno si dělal veřejně v že jsi neuspěl. Pak si se ukázal s brýlemi. Ano, neuspěl, ale už na to makám, už na to makám. Je to na dobré cestě. Nebojte. A brýle mám pořád. Tady někdo píše, tyhle videa s Tomášem mě neskutečně baví. Děkujeme, vyřídíme. Jestli teda nepsala pod nějaký jiný videa. Víš, že třeba si dívala na video, já nevím, s Tomášem Plekancem. A nepsala, nepsala to sem. Ale tak snad ne. Karel Fatalista. Plhoň ve veřejném prostoru v rád rozhovoru ještě nic nepřevedl. Nechytavka. Uplatní se jen jako levná pracovní síla v úles. Tomáš je náhodou náš oblíbený člověk a vidíte, že některé lidi jeho videa neskutečně baví. Takže i když je levná pracovní síla, je to velice kvalitní a nepostradatelná pracovní síla. No. A dámy a pánové, to je všechno. Mějte se hezky, sledujte naše videa, odebírejte nás a vůbec projevujte nám přízeň a sledujte nás každý všední den tady nebo tam nebo všude tam, kde nás najdete a dávejte na sebe pozor.